Kovy, na Slavii jsme bohužel prohráli 1-3, jak ty by se zhodnotil tento duel? Tak, takový zápas asi, jaký jsme čekali, málo šancí. Myslím si, že jsme celkem do defenzivy hráli dobře, nepouštěli jsme moc do žádných vyložených šancí, ale bohužel jsme neproměnili, nebo já jsem neproměnil velkou šanci a prakticky skoro v zápětí jsme dostali gól, takže to byly dva klíčové momenty utkání. Potom si dal vlastně zase už 3-0 a krásnou branku, ale bohužel asi byla i pozdě. No 100% pozdě, kdybych jí dal zase z toho stavu 0-0, tak je to jiný zápas, jo, od těch 20 minut, ale gól sice hezky, ale úplně k ničemu. Stále ve hře 9 bodů, ve středu Sparta, takže ta motivace je pořád vyhrávat a... No samozřejmě, jako my budeme prát až do konce, tímhle to pro nás ta liga nekončí, je ve hře 9 bodů, prohráváme opět, ale uvidíme, když všechny tři vyhrajeme, tak uvidíme, na co to bude stačit. Byli jsme 3-1, ale já si myslím, že to byl vyrovnaný zápas, bohužel. Mali jsme tam situaci, když jsme vlastně šli asi traja na dvoch, nedali jsme, jakože pokazili jsme to a oni vlastně z nasledující šance dali góla. Tím se to asi celé zlomilo. To je těžko povedat, tak je to tu těžké, to určitě víme, ale zase bohužel dneska sa tu dalo vyhrať, akože samozrejme ten zápas bol vyrovnaný, ale mali sme tam aj my šancu za stavu 0-0 a aj oni, bohužiaľ sa to priklonilo na ich stranu a musíme im pogratulovať. Tak klíčový moment bol to ten prvý gól, my sme tam mali podobnú situáciu za stavu 0-0 a dali sme asi tyčku, myslím, že to bola tyčka a oni z tej situácie vlastne dali gól a potom už to bolo ťažké. No.